nedal. A nikdy jsem nedal. Ale dáš. Dneska to jinak nejde. Podívej se, já ti něco řeknu. Já už 15 let poctivě pracuju. Za tu dobu jsem byl pouze 3 dny nemocen. Příkazy svých nadřízených plním odpovědně a svědomitě. Já si dokonce dávám závazky na zlepšení kvality své vlastní práce. To není k smíchu. A oproti jiným je taky skutečně plním. Zkrátka a řečeno, já jsem poctivý člověk. A chci taky podle toho žít. Jenomže jak seš poctivý, tak seš hloupej. Doba tě přerostla. Prosím tě, buď tak laskav, nesváděj všecko na dobu. Co tím gestem chceš vlastně dokázat? Jenom to, že nehodlám cpát někomu do kapsy obálky, jenom proto, že nemá skrupule brát úplatky za to, co je jeho povinností. Řekni mě, proč mám přeplácet inštalatéra, když udělá jenom to, co má v popisu práce? Jenom kvůli tomu, že někdy někdo v Československu vymyslel, že stačí jeden inštalatér na 1000 obyvatel? A proč mám jako šupák cpát někomu do šupliku 1000 koruny, aby laskavě posunul mou žádost dopředu, když přece existuje zákonné ustanovení o tom, jak s žádostmi zacháze? Podívej se, Don Kichot se taky rozjel s kopím proti větrným mlýnům a jak dopad na hlavu. Mhm, tak podle tebe existuje jenom jedno řešení, že jo? Všichni začneme cpát různým flákačům a melouchářům svý poctivě vydělaný peníze, ano? Ale jak začneme? To přece dávno běží a tak si stoupají. Sedni si, prosím tě. Co? Sedni si. Ne, sedni si, v klidu. Já ti chci jen vysvětlit, že já jsem ekonom s 15-letou praxí. Nechci se vytahovat, ale na mém podpisu leckdy záleží milionové investice. Ale jsem takhle malý hlupák, když chci, aby mi přišli pozítří opravit. Ne, já nechci. Aby mi přišli pozítří opravit ledničku a ne za 14 dnů, zrovna když je parné léto. Unuděná milost paní v kanceláři mi naznačí, že by to šlo spravit třeba hned, kdybych se s mistrem domluvil bokem, že je ochoten přijít ve svém volném čase okamžitě a dokonce mě dodat i gumičku, kterou komunál nemá už 3 roky. Ovšem musím solit. Pěkně do kapsy a trojnásobný ceny. To znamená, že lednička nám nechladí, pračka nám nepere a televize, no vlastně jeden program nám hraje, že jo? Protože nedám. Blbej. Ale hrdej. Vrcholem uvědomění našeho tatínka je ovšem naše koupelna, ta stojí za vidění. Prosím, panstvo, račte na exkurzi. No, pojďte, pojďte. Prosím, račte dál. No. Zdá se vám, že místnosti něco chybí? No jistě, hádáte správně. Jsou to obkladačky zelené, tedy přáli bychom si zelené, neboť zelená je barva naděje a naděje září nad naší koupelnou už po celý rok. Už rok si se Slovutným podnikem dopisujeme, ale já jsem se nevzdal, ne. A co ta růžová stužka? Moje dopisy ztratil a tyhle opatruje jako oko v hlavě, tak jsem mu je svázala, aby měla aspoň nějakou milostnou korespondenci. A o čem jste si celý rok psali? No to je neuvěřitelné. Nemáme, nemůžeme z nedostatku kapacito a tak dále. Poslední pastýřský list přišel před týdnem. Obkladač je ve výpovědní lhůtě, proto jsme nuceni vaši objednávku přesunout na 3. čtvrtletí tohoto roku. Ještě, že toho... Vidíš? Stačilo tak málo. Jenomže já nedám. Ale co budete dělat? Bojovat, paní Jelínková, bojovat. Víte, ono začíná 3. kolo. Vstupte. Dobrý den. Dobrý. Máte nějaké přání? Mám, už rok. Týká se vaše přání našeho podniku? Bohužel, to bych tu nebyl. Pak mě můžete blíže informovat. Ano, já potřebuji obložit koupelnu asi 20 metrů. Materiál mám. Ve 4. čtvrtletí. Nejdříve. Vaše jméno? Kubíček. Ale pane Kubičku, vy už tady objednávku máte. No potom vy musíte být vyřizuje Stejskalová. Já jsem si vás představoval mladší. K věci, pane Kubičku. Co pro vás můžeme udělat? Obložit mi koupelnu a splnit tak mou vámi přijatou objednávku. Vy si to představujete nějak moc jednoduše. Patrně jsme vám sdělili, že z objektivních samozřejmě důvodů... Samozřejmě jste mi sdělili z objektivních důvodů už 6x. Naposled jste objektivně neměli obkladače. Obkladače už máme. No tak fajn, co vám brání? Nemáme plné stavy, chybějí nám pomocné síly a obkladač nemůže pracovat bez pomocníka. A co s tím má společného moje koupelna? No to, že musíte mít trpělivost, nemůžeme dělat zázraky.
Dám vám vědět. A nebojte se, bude to brzy. Počkejte, vy chcete říct, že jste rok nepoložili ani dlaždičku jenom proto, že jste jednou neměli obkladače, po druhé jste neměli pomocníka, nebo jenom proto, že já mám takovou smůlu? Podívejte se, jestli máte nějaké stížnosti, tak můžete jít rovnou k soudruhu řediteli. Mně je to jedno. A víte, že to možná právě bude v tom, že vám je to jedno? Vážená paní, vyřizuje Stejskalová, já počkám ještě týden. Naschledanou. Prosím tě, s poctivostí. To můžeš mít tak akorát fotku v novinách. Jarmilo. Ale ne vykachličkovanou koupelnu, podrž to. Jarmilo, někdo přece začít musí. Proč to musíš být zrovna ty? Podívej se, já nechci nic nenormálního. Já chci pouze to, když si objednám službu, aby ti, kteří jsou za službu placeni, byli vůbec ochotni tu práci vykonat. Jenomže tvoje mravní zásady nám koupelnu nevykachličkují. Jarmilko, prosím tě. Já mám plán. Dále. Jak jsem slíbil, tak plním. Moje objednávka. Bohužel, pane Kubičku. Je nám velice líto. Není. Ale to nevadí, pokračujte. Všichni naši pracovníci byli předisponováni na preferované stavby. A proto jsme museli objednávky soukromníků omezit, že jo, to známe. Podařilo se nám ovšem získat na výpomoc důchodce. Fajn. No, ale nemáme pomocné síly. Počkejte, a co kdybych tomu obkladači dělal pomocnou sílu já? Máte kvalifikaci? No, jakou kvalifikaci potřebuje pomocník obkladače? Aspoň zapracování. No, tak si zapracuju na svý vlastní koupelně, dobře mi tak. Co tomu říkáte? Prosím, počkejte chvíli. Vstupte. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Ta paní, co tu je, ta tu není? Ta paní, co tu je, ta tu není. Ta se šla poradit zřejmě s nějakým ministrem na obklady v koupelnách, víte? Víte, já jsem přišel jenom jí připomenout, jak jsme se domluvili. Moment, tak... stop, zadržte. Ve vlastním zájmu zadržte. Já jsem totiž soukromá osoba. Tak kde to je? Tady, koupelna, tady. Dobrý den. Dobrý den. Až nahoru? Až nahoru. A tady máte pomocníka, pane mistře. No tak Maltu. Jakou chcete? No, normální špric. Ano, já jsem nevěděl, že vy hnedka tak rychle, tak... Počkejte, a víte vy vůbec, co to je Malta pod obklady? No, já jsem si to teoreticky prostudoval. Prostudoval. No tak pohyb a jedem. Byla to dobrá práce, synku. S takovým pomocníkem se už dá něco udělat. Já to řeknu řediteli na podniku. To vůbec nestojí za řeč, mistře, vůbec ne, to ne. Já musím říct, co ty vlastně děláš. Jako zaměstnání? Já jsem ekonom ve vývoji. Aha. To je tě škoda.
No, co se dá dělat? Mě už padla, tak já už musím jít. Jděte, pane mistře. Připravila jsem báječnou večeři. Ale jde pak nic takového, paní. Já jsem slíbil vnukům, že dneska přijdu brzy. Pomocníkovi vždycky patří jeho díl, rozumíš? Děkuji. Naschledanou. Ty jsi mu něco dala? No, nerozčiluj se, no. Nebýt mě, tak to není ani na přes rok. Víš, jak jsi mě ponížila? Možná, ale máme koupelnu. Jsi zásadně proti úplatkům, tak je nesmíš ani brát. Davaj. A, pan Kubíček. Zase? Jestli se dobře pamatují, tak vaše koupelna už je hotová, nebo ne? Jistě, trvalo to sice víc než rok, ale to je druhá věc, dobrá paní Stejskalová. Já tu mám fakturu za vykonanou práci. Zase nějaká stížnost? Jestli si vzpomínáte, tak jste tehdy neměli pomocníka pro obkladače. Já jsem se nabídl, že ho budu dělat sám. Na svoji vlastní žádost? Samozřejmě, to nepopírám. Dokonce bych chtěl říct, že mistr pan Pokorný mě pochválil. Koupelnu máte, pochvalu máte, tak co vám ještě schází? No, faktura mě přišla včera, víte, a já jsem po pečlivém přečtení té faktury zjistil, že mě účtujete práci pomocníka. Pane Kubičku, fakturace je naprosto v pořádku. Práci vykonali dva pracovníci a my nemůžeme jinak fakturovat. Předpisy jsou předpisy. No jo, ale to je jak u blbejch, ne? Uklidněte se, pane Kubičku. Já jsem úplně klidnej. Já jsem dokonce tak klidnej, že teď se klidně seberu a půjdu klidně za vaším ředitelem. Těmadle rukama jsem to udělal. A těmadle rukama si to mám taky zaplatit. No uznejte, soudru řediteli, že to bych byl padlej na hlavu, ne? Úplně vás chápu, pane... Kubíček, jméno mé, Kubíček. Kubíčku. Ale vy zase pochopte, že do toho vašeho případu nejsem tak zcela zasvěcen. Prosím. Děkuju. Nejdřív si to musím pořádně prošetřit. Takže, vy k tomu nic neřeknete? Ani nemohu, pane. Kubíček. To je záležitost kompetentních referentů. Budiš? Jdu za kompetentní referentkou. Dejte mi tu fakturu. Ředitel už referoval. Vy ani nevíte, paní Stejskalová, jak jste důležitá osoba v tomhle podniku. Bez fakturu. Prosím. Vyhovíme vám. No. Vystavíme vám fakturu novou. Jsem ale nucena vás upozornit, že v tom případě budeme účtovat podle ceníku B. A vás to bude stát nejméně o 200 korun víc. Podívejte se, tak to teda ne. Jestli tohle uděláte, tak já to dám k soudu, protože já mám originál původní faktury a já požaduji, aby výsledná částka byla snížena o částku práce pomocníka. To nemohu rozhodnout sama. Musím se poradit. Přijďte zítra. Dále. Dobrý den. Pane Kubičku, my vám tu práci toho pomocníka musíme účtovat, jinak to nejde. Milá paní Stejskalová, my už se známe skoro důvěrně, co? Takže vám ani nemusím říkat, že s tím nebudu souhlasit a obrátím se na cestu práva, ano? Byla bych vám velmi vděčná, kdybyste byl ochoten s námi spolupracovat. Tak dost, ženská! Uvědomte si, že já vám vlastně zachraňuji tenhle ten podnik, když vám zaskakuju za neexistující pracovníky. To souhlasí. Byl u vás bytě obkladač? Byl. A vykonal jsi danou práci? Ano. Pracoval sám nebo s pomocníkem? S pomocníkem, tedy vlastně se mnou. Tak vidíte, proto musí faktura znít na oba pracovníky. A vaši práci vám potom vyúčtujeme, jako kdybyste byl naším brigádníkem. Souhlasíte? Jo. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že jo? Vy jste geniální. Souhlasíte. Soudruhu inženýre, jak dlouho jste u nás zaměstnán? Už 15 let. Jste s námi spokojen? No,
pokud jste spokojeni vy se mnou, tak já samozřejmě. Jste považován za výborného pracovníka a odborníka. Blahopřeji. Děkuji. Jen nechápu, proč ten výslech, soudru řediteli. Říkáte, že jste spokojen, všichni vás chválí. Já si ovšem nemohu dovolit, aby si naši odborníci přivydělávali na fuškách. Nerozumím. Nechal jsem se informovat o vašem základním platu. Tady jsme zřejmě udělali chybu, ale už je to napraveno. Od příštího kvartálu zvýšíme váš plat o 400 korun. Člověče, co pak vy máte zapotřebí dělat melouch jako pomocný dělník u nějakého podniku? Člověk? Odborník vašeho formátu? Já doufám, že už se to nebude opakovat. Já doufám, že už se to nebude opakovat, soudru řediteli. Jsi splašil takový kšeft, já chodil vykládat vagony, to není ono. Nevzali by mě taky? Dovolíte. Ne. Co vzali? Ale kam? Nadělali se, myslí, že to nevím. To máš na smlouvu od Nila? Ale já nic nemám. No já musím letět, ale kdyby něco, tak nahlás. Vzpomeň si na kamaráda, který taky potřebuje černý vony. Ahoj. Zdrav, tebe mi poslalo samo nebe. Počkej, neutíkej mi. Jak dlouho to děláš? Člověče, já už půl roku zháním někoho na bazén. A ty nic neřekneš. Jestli začnete ještě letos, tak to bude paráda. V pondělí se domluvíme. A ne, abys mě nechal na holičkách. Tak ahoj. Dal mi 500 a řekl, že se pak domluvíme. Taková ostuda. Teď nebreč. Je to tvoje vina. Kdybys mě poslechla a vykašlal se na své mravní zásady, tak máme koupelnu už před rokem. A bez těch scén, co si předváděl na stavebním podniku. Takže vinen jsem vlastně já, že chci, aby jsme žili poctivě. A co mám dělat? No co? No, musíš Dvořákovi na ten bazén. Když už bereš úplatky, tak musíš taky máknout.